hrál jsem Sršaň. Fakt? Jo, tady v tom. Poutě? V tom stanu, jo. Ty co se mám zabila? Bez Sršaně. Už mi dáme do. Já tak já chci hezká pohoda tady. Jo, tak možná mám začátek videa. Zdravím u dalšího asi trošku speciálního vlogu, protože jsme tady na kapotě Kolina. A my takhle všichni jedeme na road trip po... Jaký to je tady oblast? Křivoklátsko. Křivoklátsku, prostě po Česku, protože ne každý road trip musí být v zahraničí a prosím vás zeme, ať to strávíte s náma, protože nás toho čeká dost. Zatím jsme dnešek strávili jenom na nákupech a tak. Potravím. Jídlo máme na týden. Ale začínáme, jedeme, tak pojďte s náma. Tak dneska jsme to už zakempili, tady takhle někde v poli, krásný sunset a jdeme grilovat a pak tady budeme spát, já budu tady asi, jo, já se těším. Jo, a už i zpíváme. Chtěla jim říct, jsou tady všichni vzhůru, nechali mě spinkat. V noci teda byla zima, tak já mám tady takhle moje ponožky, asi 400 vrstev, ale to je to úplně skvělý. Já jsem se po dlouhý době zase taky hezky vyspala. Kolínek je fajn, pohodlňoučkej. Já jdu dohnat tady holčičí přípravu. A teď jdeme dál. Je to pohoda takhle spát úplně in the middle of nowhere. Wow. Toto je, dámy a pánové, Solnická přehrada. Ne, Podkova. Proč jsem řekla přehrada? Přehrada je tamhle. Je to hezký. A byla to nějaká půl hodinka chůze jenom, takže it's worth it. Jdeme tlačit dneska poprvý Kolínek. Nechce jedna, což tak jenom povolíš, že dáš plně. Jdeme.
Jsme jaký staláci, ne? Střih, rychlý skok do vody, protože nám je takový vedro, že tomu nešlo odolat tady u Podkovy. Kachna to potvrdila. Zmrznout, umrznout, umřít? Takže jedeme na ty hrady, ještě než se tam dostaneme, tak jsem si prej zasloužila. Dá tam svoji samolepku už. Mačkanou. Tohle to je historický okamžik. Budu vedle Šopohlik Nikol, Ezi, Luci Puk, Háně vedle CZ. Takže pozor, jak to mám dát? Nepoc. Hlavně to má být samolepka řidiče, hlavně jsem to strašně řídila. Ale už to zase nejde, Natko, pojď tlačit. Ne, já tady chci napsat plus posádka. Třebu liháč. Plus crew, plus H, B, E. A jde se na hrady. Tak jo, jdem tlačit. Jdem tlačit. Tak Colin už definitivně řekl, že nikam nejede. Tak my tady teď stojíme na ulici a koukáme na hrady takhle přes tu rýzvědinečku. Krásný, hele. Co tam je? Skupina Slza vystupuje. Právě ta byla, teď online. Ta byla v jednu. Ty si to užíváš. Tak hrady byly trošku rychlovka, protože Colin trošku vypnul, ale jsme v pořádku, už máme druhý, nebo vlastně poslední den před sebou a mě čeká super zážitek, adrenalin, trošku se z toho začínám klepat, ale bude to hustý snad, no. Jsme na letišti, tak to je takový hint. Já myslím, že to uvidíte a doufám, že z toho vznikne zajímavý video. Bylo to poprvé a asi bych na to sama jde nešla, možná jo, já nevím. A... nebylo to prostě last day. Jaký jsou tvoje pocity před seskokem? Jedla jsem tu mač. A těšíš se? Těším se, ale vůbec to fakt ještě neuvědomuju. A bojíš se? No tak nebojím. Se takhle ptáme. Natálka je statečná. No dobrý je to, že člověk nemůže říct, že nechce. Prostě. Tě stejně vystrčej. Jo, to budu úplně uslzitáme. Posádka Colina. Teď je to psychická podpora. No a skáču hlavně kvůli tomu, že totiž tady ten trip je o zážitcích Čechách, o roadtripu a tak. A jeden z těch zážitků, který můžete vyhrát, je právě tady ten skok tandemovej, takže já to jdu vyzkoušet. Všechno pro vás. Jak jsme si spolu skočili? No, přesně.
Úplně. Luxusně. Úplně super, úplně jsem nestíhala si to užívat ten výhled, to, že vlastně letím, to, že padám, to, že vlastně on mi tam něco povídal, že mám, že dát ruce takhle, teď jsem chtěla něco dělat, nedejchej pusou, nedejchej nosem a tohle, ale strašně skvělý, úplně krásný výhled, skvělý počasí a pak jsem si i řídila. Pak? A dalo se dejchat? Jo, úplně v pohodě. A měla jsi motýlky v břiše? Asi tak 2 sekundy, když jako už stál v těch dveřích a jako jsem se koukala dolů a jenom jsem tam takhle vysela a jenom juhu a tak jsem vyskočila. Pustě, jako kdybych skákala sama, tak to by mi trvalo rozhodně, když jsi jako všem doporučuju. Tak ještě jednou, teď jsem dostala certifikát absolvování 4-kilákovýho skoku a bylo to fakt strašně skvělý. A určitě fakt do toho jděte, jako já jsem se nestihla vůbec bát, jak to bylo last minute, takže a ještě byl ten Lukáš vlastně, hrozně ukecený, takže skvělý a jsem ráda, že to mám očkrtný. Úplně děkuju Kole a všem a Pipkovi, který to vlastně dal dokupy, protože bych asi do toho jen tak sama nikdy jako asi nešla, no. Možná někdy jo, s partou, ale sama, že bych si sem jela skočit, nevím, ale vždycky jsem to chtěla zkusit, takže. Teďko musí být další v plánu paraglide. Jdeme dál. A další zastávka je Karlštejn. A uvidíme, co tam budeme dělat, protože dneska se k nám připojila crew Coca-Coly a dělali na mě nějaký fotky. Tak jsme tady dojeli k nějakému lomu. Do baru. Ale tady je takový klíděk, takový klíděk. Ale bude se lítat s dronem, takže to bude skvělý. To bylo skvělý záběry. Poslední chvíle v Kolínkovi. Eliško, je to smutný. Ne, bylo to moc pěkný, bylo to skvělý. Jsem hrozně ráda, že jsem měla možnost se zúčastnit takovýhleho projektu. Doufám, že jste pochopili, že to mělo takovou myšlenku, aby jsme vám ukázali, že se nemusí jít daleko pro takovýhle road trip a zážitky s partou, že u nás je taky hezky a i když já cestuju hodně, tak ráda jedu na výlet do Budějic, takhle po okolí Prahy nebo kamkoliv. Stojte za to, nebo jak se říká, nezáleží na tom, kde jste, ale s kým jste a co zažíváte. Tak jo, tak kdyby jak se vám to líbilo, jestli byste někam takhle jeli, tak po.